Myslím si, že velice cenný bod vezeme tady z půdy těžkého soupeře. Myslím si, že ten zápas se musel líbit, byť samozřejmě domácí mají velkou kvalitu, což dokazovali po celý zápas, hlavně v té druhé půli. Nicméně si myslím, že jsme trošku zaskočili tou naší ofenzivou, že jsme se nespolehli jenom na bránění a že jsme byli nebezpeční dopředu. A využili jsme po rychlých protiútocích dva krásné góly. A ještě jsme tam měli takový dva, tři nedotažený útoky, které taky volali po šanci, nebo byla z toho šance. Bohužel jsme do konce poločasu to neudrželi, tu pozornost, a dostali jsme v krátkém sledu dva góly. S náma to trošku otřáslo, nicméně musím kluky pochválit, protože druhý poločas, byť domácí stupňovali ten útok, tak jsme to zvládli a vezeme ten kýžený cenný bod. Tomáši, tak po 30 minutách Slávě vedla 2-0. Vy jste asi ani nečekali takhle dobrý začátek tím, že vlastně Villarreal se nedostal vůbec žádný šanci do té 30. minuty. Začátek z naší strany byl výborný. Dali jsme dva góly a kontrolovali jsme hru, ale bohužel škoda toho prvního gólu, kdy po naší ztrátě oni šli do breaku, dali gól na 2-1, na 2-2 do poločasu. Škoda, že jsme to neudrželi od toho poločasu na vítězství, ale takový je fotbal, takovýhle soupeři mají kvalitu to potrestat a oni to dokázali, ale myslím si, že bod dobrý pro nás, 2-2, máme bod zvenku a můžeme mít rádi. Ten tvůj gol, to byla poměrně složitá situace, vlastně odražený balón, Eduard Sobol to vracel hnedka rychle do vápna. Jak těžký bylo třeba pohlídat si offside v takovéhle situaci? Tak Edy to nádherně dal, nádherně centra, já jsem si pohlídal jenom tu offsideovou linii. A byl jsem za druhým stoperem a jediný mě tam našel a jsem se snažil jenom to trfit na zadní a pěkně to sklouzlo a jsem rád, že jsem ten gol dal. Ten zápas možná trošku připomínal ten zápas v Astaně, Slavia byla z začátku lepší, potom se vlastně soupeř dostal do tlaku, tak jak těžký byl ten druhý poločas, když ty jsi se vlastně moc nedostával do hry? No, už v tom prvním poločase, po těch 30 minutách, my jsme se trošku zatáhli a oni mají tu kvalitu, že jsou dobrý na míči, přehrávali nás a my jsme většinu času běhali a snažili se jít do protiútoku rychlého. A v druhém poločase se to ještě víc zvýšilo, že oni kontrolovali víc balón. A my jsme tam měli takový náznaky, kdy jsme mohli dopředu využít toho lepší předfinální a finální fázi, kdyby jsme využili, tak jsme mohli být nebezpeční. Ale nedotáhli jsme to do konce, ale nakonec to skončilo 2-2, tak musíme být rádi tady za to. A pro nás jedině je dobře, že jsme hráli takovýhle těžký zápas. Slavia má vlastně po polovině té odehrané skupiny A na svém kontě 5 bodů. Je to asi úspěšný start do té skupiny? Já si myslím, že jo. Tak první zápas jsme vyhráli, dvakrát remizovali venku. Můžeme být rádi za tady to a musíme makat dál, aby to bylo ještě lepší v dalších zápasech. Ukázal tenhle ten zápas, že Slavia se může měřit vlastně i s evropskými top kluby? Tak měřit se může, hrát se dá. Říká se to, že se dá hrát s každým, ale Villarreal má svoji kvalitu. Každý rok hrajou tady ty poháry a pro nás jenom dobře, že jsme se změřili síly s takovýmhle dobrým soupeřem a neudělali jsme ostudu. Honzo, tak po 30 minutách Slavia vedla na jednu stranu 2-0, na druhou stranu Villarreal se do té doby nedostal k žádný šanci, vlastně k žádný střele, tak byl to asi úspěšný vstup do zápasu z tohohle pohledu. Tak ten vstup byl výborný, my jsme si řekli, že prostě zkusíme 10-15 minut na ně nalézt a uvidíme, co z toho bude. Dali jsme dva góly, škoda, že jsme dostali potom dva takové góly prakticky, kdy oni ze dvou střel dvakrát překonali. Ale hráli jsme tady bod, myslím, že ten bod bude mít velkou cenu ještě a podali jsme týmový výkon. Slavia inkasovala dva góly vlastně v 5 minutovce před přestávkou. Co se dělo potom v kabině, co říkal třeba trenér? Tak nic, my jsme jako viděli, že do té doby jsme hráli dobře, ale zase nemá cenu tam dělat nějakou paniku. Prostě říkali jsme si to, že takhle by to nešlo a snažili jsme se hrát potom více kompaktněji a říkám, bohužel takové týmy velké ty naše chyby hnedka potrestají. Opůli vlastně musel vynuceně střídat Simon Deli, přeskupila se obrana, tak to byla asi velká rána do taktiky Slavie.
tak ale zase Frida už na tom hrála i s Jugim, takže si myslím, že se s tím spravil, že prostě hrál dobře potom, ale říkám, my jsme tady je tady dostatek hráčů, že když se někdo zraní, tak druhý za něj může naskočit a říkám, my jsme to obránili, takže myslím, že Frida se s tím spravil velice dobře. Ty si v tom druhém poločase vlastně kromě několika zákroků proti střelám musel řešit i spoustu takových jako rychlých vyběhnutí, že se hráči dostávali za obranou Slávy, tak pravděpodobně to bylo i potom zůstat celou dobu pozorný a vlastně zachytávat tyhle náběhy. Tak jo, já jsem dlouho nehrál jsem asi ani dva týdny po té reprepáze, když jsem si chtěl zatrénovat, jsem měl bohužel nějaké zranění, nehrál jsem v Karviné, takže jít zase do takového velkého zápasu bylo to něco jiného, i když třeba mám 35 let, takže bych se s tím měl spravit, ale říkám, byl to zase nějaký jiný zápas a o toho tam jsem a my jsme viděli, že Villarreal prostě hraje ty přihrávky za ty beky, takže jsme se snažili, aby jim to prošlo co nejdřív a jestli jsem tam jednou, dvakrát vyběl, tak prostě já jsem zvyklý hrát takhle vysoko, takže pro mě to zas není takový problém, i když možná stane se někdy, že ten balon třeba nemáte nebo něco, ale říkám, v druhém poločasu jsme gól nedostali, takže spokojenost. Slavia má po 3 zápasech 5 bodů, teď remizovala na Villarrealu, znamená to, že se může vlastně rovnat s evropskými, dá se říct, velkými kluby? Tak já bych se nedíval nějak dopředu, prostě my máme další zápasy doma s Villarrealem, takže se musíme soustředit. Musíme se vlastně soustředit i na ligu, protože v neděli už nás čeká Liberec a prostě musíme jít od zápasu k zápasu a nemá cenu se dívat, co bude, nebo takhle. My chceme postoupit ze skupiny, ale říkám, jdeme pomalu, máme ligu, potom máme pohár a zase, takže těch zápasů je strašně hodně, takže musíme se opravdu dívat na ten nejbližší zápas zase.